vysvětlila jsem mu to. Ale jak jsem byla nervózní a toho mončičáka jsem si pořád hladila, toho vysvětlování, tak on mi spadl do louže, která byla poblíž a výsledek byl, že jsem mu potom odlepila ta vlasová část hlavy. Tomu mončičákovi teda, ne Martinovi. Já myslím, že tohle můj život formovalo. Ježišmarja. Bravo! Co vy na to skupinu? Všichni hlavy přijdou do vlasy. A Martin teda ví nebo neví, co to je menstruace? Do dnešního věku já nevím, já si nejsem úplně jistý, že pochopil ten smysl. Ale tady nejde o Martina, tady jde o moji o toho psychiku mončičáka. a o Pardon. Mončičák je slepý, ale co ten Martin, ten celý trauma. Ne, mončičáka já jsem lepila a pořád se mu to odlepovalo. Pořád. Už mu to asi zůstalo. Smutný příběh ze svého mládí. Když už jsme u těch 2 let. Brácha mi jednou vzal holínky, abych za nima nahoru nemohla. A já jsem pak šla celou cestu v punčoškách. Takže zase ta mužská hnusná vlastnost. Svině, doktore, svině. Ne, lidá. To vypadá začnou dělat prsty na pravý. No, mám tady v papírech nějaký poznámky o těch, co nepřijeli. Ty mi tuhnou. Tady, Jan Spurný. Prej na nějaký týhle vaší dětský akci, že jeho táta zareagoval na nějakého údajně normální výrok fackou. A z ničeho nic dostal facana a bratr Jan Spurný řekl... Petra Spurnýho, to tady má, ne? Myslel, že váš, ale tak... Marián. A to Prej mu řekl, že se tady podává přihláška do dětského domova. Až takhle to dospělo na této akci. Takhle to tam přesně vypadalo, to je úplně charakteristická příhoda. No jasně. Doktore, tam to bylo plné násilí. Jo, co máte? Určitě porval s Michalem Doubkem. Pravej hák, levej hák, pak jsem dostal kravatu, sednul si na mě. Pak mě teda pustil, já jsem tam seděl, brečel. Co si myslíte? Přišel nějaký batulka a říká mi, jsi dostal, vy? Pojď, natočíš mi pivo, umíš to nejlíp na světě. Nahnali mě do bosího místa. Mával jsem rukama. Kdo? Lomila. 20 žádal jsem dostala. Batulka mi říkal. Otec Krkavčí zavolal toho strašného doktora, aby s tím něco udělal. A jediný, na co se zmohl doktor, to nevadí, to bude dobrý, nebreč. A šel si natočit pivo. A k tomu bych ještě chtěla říct jednu historku o baterce, která mi, když jsem sama opuštěná ve veliké tmě, šla na kadibusku. Ta baterka byla kulatá teda. A jak jsem tu baterku položila, dokončila tu činnost, tak ona, ta baterka, takhle spadla do té díry. A já jsem tam šla a říkala jsem, tati, mě spadla baterka do záchoda, vyndáš mi ji? A co myslíte, že mi řekl? Nevyndám. Naštěstí vyndal jí Sandokán, ovšem já jsem jí potom umyla v potůčku a ona už stejně nikdy nesvítila. Sandokán. Ale doktore, mluvili jsme o těch 2 chlípách. Jeden rok kolovala strašlivá zvěst, že pod 2 lípama stanujou nějaký kluci, kteří uřezávají ještě tam hlavičky. Rozhodli jsme se, že trestáme. Vyrazili jsme na trestnou výpravu. Hodinu jsme stáli před stanem, bušili do něj klackama a říkali jsme jim, vylezte, nás se bojíte, co? A ještěrky mučíte. Tam byl prázdnej, ale já tam doteďka stojím ještě, doktore. Já tam stojí. Tak můžu potvrdit. Tam byla? Ne, ale já za ním jdu a on stojí u 2 pořád. Jako ten oběšenec. Ne, jako ten před tím stanem.
nevadí. Mám tady další záznam života Petra Spodního, bratra toho druhého vocasa. Který se spálil záda, byli na Babylonu a on se tam jenom na chvilku natáhl a najednou prostě rudý záda a zbytek celého toho hrozného pobytu, kde ty ostatní děti trpěly u 2 lic, tak strávil v nějaký bůlce srubu nebo co to bylo. A tam se jenom převaloval na břiše, protože na záda si lehnout nemohl. A chodili se tam na ně koukat jak na cvičenou opici. A já se ptám, proč mu jeho otec nenamazal záda opalovacím krémem. Já se ptám. No, to bych se taky rád ptal. No, je to strašný. Nebo tady mám bílov rybníka. Co to bylo? To byla nějaká akce, která opravdu všechny úplně podlomila. Všichni se báli nějakého bahna, nutili je šlapat s volejbalovou sítí vůči kaprům. Matlat se v tom bahně a dělat jako, že jsou úspěšní rybáři. Do toho tam Petr Spurný údajně hodil stoličku Tomášovi Moravcovi a ten tam tak brečel, že prej ostatní potrové se spikli proti chudákovi Petrovi Spurnýmu, který si připadal jako hnusně, ale přitom vlastně jenom hodil stoličku. Ježišmarja, Tady máme Petr Béna, ten zase nedorazil, ale má tady nějakou historku, jakože Petr Béna má fixaci na vlasy. my to víme, že to víme. že ten jeho Měl jedno jeho natupírovaný Elvis, prostě, ale tadyhle mám od Mudry napsáno, že to souvisí údajně s tím, že někomu nablil na hlavu. A natupíroval mu jeho hlavu. A od té doby to chce taky. Na to nikdy nezapomenu, doktore. Jemu taky. No nic. Já myslím, že tohle jako úvod stačí. A teď zakončíme dnešní skupinu společnou hypnózou, ve které si budeme vizualizovat našeho společného ochránce. To mám rád. Zavřete si oči, vaše nohy, i ruce jsou těžký, vaše mysl je klidná, jste v bezpečí. Budu počítat od 10 k 1. 10, 1. Když řeknu 1, budete ponoření v hlubokém spánku. Z dálky vidíte mírné světlo, které se k vám blíží. Nebojíte se, jste v bezpečí. Podívejte se na tu postavu, je to váš ochránce, ten, kdo vás hlídá. Jak vypadá, co vidíte? Je to beran. Je to beran. Je to beran. O náš veliký beran. Je to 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 beran. Myslím, že to závěrečná No, scéna, tak kdy se se přišla, zase abyste nám přinesla zelený. Jo, už je tady. Že je to